Takže dámy a pánové, dobré odpoledne. Já vás tady vítám na nádvoří Velkonezbudického zámku. Jsem rád, že jste se tady v tak pěkném počtu sešli na dnešní povídání o Jakubu Demlovi. Takže těch akcí bylo letos víc, ale je to taková významná osobnost našeho regionu, takže jsme si ji dovolili také zařadit do našeho filozofického festivalu. A nejprve dovolte, abych vám tady představil naše studenty alternativního herce a herkyně, herečky, našeho alternativního, invektivního studentského divadla, nebo teď jsem to řekl špatně, že jo? Ale to nevadí. Oni mají takový krásný název, se to jmenuje AIDS, a kdybych řekl, že je to AIDS, to si byste neutekli. Takže oni vám tady udělají takovou malou kulturní trošku a potom už pozvu hlavního protagonistu, pana magistra Sitaře, ale toho vám představím až za chvíličku. Takže kulturní vložka, pokud se vám budou líbit, tak dneska 8 hodin v Jupiter klubu v malé scéně mají připraveno takovou zajímavé divadelní představení. Je to něco našemu prezidentovi panu Havlovi, že jo? Ono se to spojuje s názvem, protože on měl odcházení a oni se tím inspirovali, takže to divadelní hru nazvali Přicházení. Ale s panem prezidentem to jinak nic společného nemá. Takže máte slovo. Co je pro tebe svět, budeš i ty světu. Nikdo si tě nevšimne, jdoucího po ulici, zrouceného do své pokory a podobného květu, lilie ve vichřici. Nejraději budeš prodlévat v poli, kde je prázdno a jenom píseň skřivana k nebesům stoupá a bolí, touhou po věčnosti rozlet i tíseň. Brána se otvírá, slunce, veliké oko, růžemi na všecko hledí. A do podzemí přehluboko, skřívkové vousatí a bledí, v ametistových kopkách zamyšlení pozorují krystaly, jak rostou. Do krásy, která se ustavičně mění a okouzluje duši prostou. Všude je krása. Ale ne, ale právo na ně dostáváme jenom tam, kde si ji svojí prací vydobudeme. Rodný kraj není ten, kde jsme se narodili a žili, nýbrž ten, který je nám určen. Do mého rodného kraje můžete jít ze všech stran. Já na nic jiného nemyslím, než na svůj rodný kraj. Nikdy jsem na nic jiného nemyslel. Mám na to svědky a až umru, oni to dosvědčí. Moje slovo chodí okolo člověka jako slunce okolo země. Támhle u holubí z hoře vychází a támhle u dolních hřmanic zapadá. Povídají, že je to zdánlivé, že prý slunce stojí a jenom my, že prý se otáčíme. Třesky, plesky, všechno se otáčí. A když já takto ovinu své rámě kolem tvého boku, milenko má, ty se ani nehneš? Kdo se otáčí? Zavřená, ale tato krajina je otevřená do nekonečna. To je její největší kouzlo. Zde se můj otec modlíval při své práci, tak jako já zde za svého dětství u svých dvou krav mluvíval s Bohem. Není zde kříže. Nestojí zde boží muka nebo kaplička a přesto vidíte, že je to místo svaté. Do mého rodného kraje může se jít od holubí z hoře i od dolních hřmanic, ale také od Pišela, od Naloučan, od Oslavy, od Kamene. Jako bříza, jako borovice, jako jalovec a žulový balvan, jak v červnu stříbřitě modravé vlny žita, jak těžké mlhy a podzimní plískanice, jak urputně praskající fošny ledu, anebo když celá zmrzlá říka najednou vzdychne zhluboka mezi smrkovými stráněmi. To vše je v mých ctnostech z domova. Také letní oblaka a rorejsi v letu, kroužící a skřípající, div se jim zobáky do večerních čerů.
citace z Ústavu české literatury a knihovnictví právě Filozofické fakulty Masarykovy univerzity, která je naším takovým odborným garantem svou s Filozofickým ústavem akademie. Takže my vyslušíme mikrofon a my to bylo všechno v pořádku a potom předám slovo. Kterého jedni považují za výsostného umělce a vnitřně pravdivého křesťana, jiný za ješitu, grafomana a antisemitu. Ve vzpomínkách Demlových přátel se s Jakubem Demlem setkáváme především jako s bodrým knězem v černém klobouku, který kráčí od Tasova k řece Oslavě na ryby a doprovází ho jeho proslulý smích. Těmito slovy na Jakuba Demla v knize 14. zastavení vzpomíná Bedřich Fučík. Jakuba Demla jedním z nejnenáviděnějších. V roku 1932 Šalda napsal ve svém Šaldově zápisníku o Demlovi tato slova. Deml je také básník. Neodvolal bych nic z toho, co jsem o něm kdysi napsal. Ale básník podvědomí, ryzí impulziv, člověk chvilkových nápadů, jemuž blesk na vteřinu osvítí cestu, aby hned zhasl a Deml pak upadl do příkopu. Básník, který dnes napíše dobrou věc a zítra tu největší banálnost a pustotu. Nejsa si vědom ani jednoho, ani druhého. Přičtěme k tomu, že Demlovu nevědomost převyšuje jen jeho ješitnost přímo patologická. Ten člověk je jeden jediný odebraný velenežit marnivosti. A přece, jestliže se F.X. Šalda na Jakuba Demla hněval jistě spravedlivě, dodnes spíše přetrvávají Demlovy verše, které právě F.X. Šaldovi Deml napsal v únoru roku 1908. Pokud tuto hodinu nalézám je v pokročilém už rozkladu. Zdá se, že se stromy zelenají a kvetou, zdá se, že poletují ptáci a tu a tam chodí ještě lidé, ale právě, že se to jen zdá. Každý útvar a každá podoba dosud trvající jest jen škrabuškou života, pouze kostýmem hniloby. Každý pak pohyb jest jen iluzí nebo lépe zoufalstvím smyslů, jež nesnesou absurdního klidu. Jaké slovo? Abychom pochopili jeho nepřiměřenost, dlužno říci, každý pohyb tu jest úsilovným snem smyslů, aplikovaným na mrtvolu, snem očí zdravých, vetknutých do vyklovaných důlků lepky, týden na pojišti se pomalu. Nicméně na zásah přítele Vítězslava Nezvala byl Deml odsouzen pouze ke krátkému podmíněnému trestu. Poslední roky svého života prožil Jakub Deml, tedy básník, který vždy prožil po obci čtenářů a kněz, který toužil po obci věřících, ve své tasovské vile v osamění. V roce 1949 odmítl ministrem Kopeckým nabízenou českou měsíční penzi, kterou mu vyjednal Vítězslav Nezval. V dopise z roku 1949 mu o tom napsal. Jest ještě třetí důvod, proč dobrodiní pana ministra Kopeckého nemohu přijmout, a to ten, že strana s fanfárami hlásá právo na práci a mě, spisovateli, toto právo nepřiznává a odsuzuje mne k nečinnosti. Když mě to udělal Hitler, byl to Němec, kterému šlo o zničení nejen naší kultury, nýbrž i národa. Ale co říct o vládě nebo o režimu, který je v rukou českých a českou kulturu tak brutálně potírá a znásilňuje. Zde ho naposledy, už jen několik hodin před smrtí, navštěvuje přítel a literární vědec Miloš Dvořák. Ten nám zanechal ve svém textu Smrt Jakuba Demla v poslední vzpomínku na poslední hodiny Demlova života. Dvořák píše, políbil jsem jeho pravou ruku, řekl jsem mu s pánem Bohem a odcházel je, ohlédl jsem se ve dveřích, abych se ještě jednou podíval na jeho tvář. A tu jsem uviděl, jak jeho pravice dělá za mnou ještě jednou znamení kříže, své poslední kněžské požehnání, které udělila v tomto životě. Když jsem druhého dne ráno přišel do nemocnice, řekla mi lékařka, která měla službu v tomto oddělení, že Jakub Deml nedlouho po mém odchodu opět usnul a z tohoto spánku se už neprobudil. Zemřel v pátek 10. února 1961, asi o půl desáté hodině večer. Deml v jednom ze svých textů napsal, mají oči k vidění a uši k slyšení. Taková podsta nesmí odlížet ani od těžkých pochybení, jim se snad žádný člověk ani při nejlepší vůli nedokáže vyvarovat.
Jakub Demel to poznal, prožil a podal o tom svědectví.